Ahoj, lidé dobří. Chystám se, že si udělám květákový salát. A na to budu potřebovat vajíčka na tvrdo. Tak tady jsem si dala osolenou vodu, zapla plotinku a než tam ty vajíčka dám, tak každému tomu vajíčku špendlíkem, to je super obr špendlík, ale prostě co máte, takhle napíchnu prdelku. Takhle napíchnu prdelku. A víte proč? Protože když to vajíčko dám do té horké vody, tak tou dírkou ten vzduch, ta bublina, jde ven, jak se rozpíná. A tím pádem to vajíčko nepraskne. Takže prdelka, špendlík. To je dírka jako dírka, co? Tak jsem vám ukázala, jak to nemá vypadat. Tak ještě jednou. No, tohle se povedlo, jo? Tak. No, tak tohle nakřáplý vajíčko, to musíme použít na něco jiného. Uvidíme, co uděláme. I takové věci se stávají. Tak, vodička se nám vaří. Jdem dávat vajíčka. Já to stáhnu na mírnější. Ale vy to asi neuvidíte, jak jdou ty bublinky z té dírky ven. A, vidíte to? Ještě jednou. Vidíte bublinky, jak letěj? Ty jedou bublinky. A tohle bylo starý vajíčko. To bylo starý vajíčko, to plavé. No doufejme, že nebude zkažený, když tak ho vyhodíme, no. A teď, než se nám ty vajíčka uvařejí, si rozdělím ten květák na růžičky. Tady se mi vaří další slaná voda. Tak do té já si dám teďko takhle ty růžičky trošku povařit. A tohle jednak velikost těch růžiček a potom jak dlouho budete vařit ten květáček, to záleží na každém z vás. Někdo ten květáček chce křupavější, někdo měkčí, takže to si musíte řídit všichni sami podle svýho. Opakuju, velikost růžiček podle svýho a do jak hodně měka taky podle svýho. Tak. Tak, květák mám povařený, tak jak já to chci. A tak si ho vyndám takhle na tuhle děravou mísu. A ochutnám tu vodu a jestli není přehnaně slaná, jestli jsem to nepřehnala, tak tu vodu použiju na polívku. Tak, květák je venku, vodu jsem ochutnala, ta je akorát, bude polívečka. No a ten květák si teďko musím nechat vystydnout. Tak si projdeme materiál. Tady mám mísu připravenou.
květák uvařený, vajíčka uvařená, pár šery rajčátek, šunkový salám v celku, kdo chce radši dá si šunku. Pak něco zeleného já si vybrala ze zahrádky libeček. No a nakonec si na másle opražíme strouhanku. Nejprve, nemluv mi do toho! Nejprve si na mísu vyklepím ten květáček pěknej. Tak. Teď si na něj nakrájím ten šunkáč. Tak, to jsem si pokrájela šunkáč. Teď přijdou na řadu rajčátka. To máme rajčátka. Tady je výhoda solit vůbec nemusíme, protože květák jsme vařili ve slané vodě. Šunka je taky slaná, takže je to všechno slaný až dost. A teď přijdou na řadu vajíčka. Vajíčko si rozpůlím. Rozpůleného dám do kráječe. Tak. A je to. A takhle si to vajíčko nadrobím. Teď tam má přijít něco zeleného. Někdo si dá pažitku, někdo petrželku. Já můj milovaný libeček. Toho libečku stačí trošinka. On je silně aromatický. Tak. A to máme libeček. A jako poslední krok, tady mám na pánvičce kousek másla, připravenou strouhanku a na tom másle si tu strouhanku opražím. Tak už nám z toho trochu čmoudíkuje, tak šup. Strouhančičku pěkně. Tak. Hezky si tu strouhanku opražíme, aby nám zavonila tím máslíčkem. Tu strouhanku já si teď malinko přisolím. Tak, strouhanka je opražená. Nech toho. Tak tady máme náš salátek. A poslední krok. Přidáme si na něj tu naši opraženou strouhanku. A zase množství, kolik si tam toho dáte, je na každém z vás. Tady opravdu u toho salátu není nic předepsaného. No jo, zase vedle. Zase vedle. Pindáš, pindáš, nekoukáš na to, co děláš. Každý jsme nějakej. Někdo rád dolky, někdo holky. Tak, mně to stačí. A tím je náš květákový salát hotov. Dobrou chuť!